Já nevím, možná někteří už jste se se mnou setkali na nějakých předchozích webinářích. Každopádně, jak Martin říkal, já osobně opravdu díky Corentu jsem přešla od té frontální výuky k takovému tomu jinému stylu jakoby teďko dokonce k nějakému badatelství a tak. Takže pro mě to jsou 4 roky vlastně objevování a děčím Corentu za to, že jsem se teď fakt jako hodně naučila. Tak já vám jakoby tak budu se snažit ukázat, kde já jsem to všude použila, třeba někoho tím inspiruju. Jako první vlastně jsme začali před 4 lety používat právě tu desktopovou aplikaci a vlastně tam jsem nejdřív uvítala to, že vlastně do nějakých svých hotových prezentací, které už jsem měla, tak jsem si mohla prostě vložit nějaké aktivní 3D obrázky, které mi umožnily prostě nějakým způsobem zefektivnit nebo zatraktivnit výuku, kdy vlastně já jsem tam pak mohla, když se to jako pustilo, že jo, tak potom jste si tady našli prostě obrázek třeba srdce a tam jsme si prostě si žáky mohli ukazovat to, co pro ně prostě bylo třeba těžko pochopitelné, takže tady vlastně ta animace, to prostě, když se naučí nějaký ty jakoby pojmy, tak potom, když se to tam ukazujeme a vidí to, tak je to pro ně jakoby líp pochopitelný ten pohyb, jo, takže vlastně tady viděli, jak tam proudí okysličená krev, odkysličená krev. Nevýhodou té desktopové je trošičku, že se to díl načítá a není to takový jako akčnější jako ta webová aplikace, ale určitě to má nějaké své výhody. Takže ze začátku já jsem prostě využívala takové to, že si můžu udělat svoje obrázky, takže tadyhle vlastně nejčastěji člověk dělá ty snímky bez pozadí, nastavíte si to, jak to potřebujete, to si vyfotíte a pak jsem si to mohla vkládat právě do těch svých prezentací. Takže když jsme si potom říkali třeba, jak vypadají jednotlivé chlopně, dvojcípá, trojcípá, tak tady už jsem měla vlastně připravené svoje obrázky, které jsem si nafotila předtím z té aplikace. Takže to bylo takový ty první pokusy, kdy vlastně já jsem se učila s Corentem. A vlastně do těch svých hotových prezentací jsem si prostě nemusela jsem dělat nic nového, jenom jsem si tam přidala ty obrázky, které jsem si vytvořila. Potom během karantény jsme samozřejmě velmi rychle přešli do toho online prostředí a tam se člověk naučil spoustu nových věcí a vlastně zase je mohl dál jakoby zařadit do té výuky. Já jsem si to pro vás tady připravila, já používám v Teamsech ten poznámkový blok, vlastně pro každou třídu mám připravený jak na přírodopis, tak na zeměpis jejich jakoby online sešit a vlastně všechny ty věci, které děláme na hodinách, to znamená nějaké moje prezentace, obrázky, které si tam ukazujeme, tak tam vkládám. Tak já tady mám takhle připravený jenom poznámkový blok tady na Corint. A vlastně, co mě na těch obrázcích baví, nebo myslím si, že i děti, jsou to tyhle ty pohyblivé obrázky, které samozřejmě zaujmou ty, který to třeba nebaví. A ty, který to baví, tak třeba to motivuje k tomu začít přemýšlet nad tím, proč zrovna tady běží něco, co vypadá jako kachna, případně s vidrou a něčím ještě dalším montovaný dohromady. A vlastně tyhle ty obrázky teď hodně používám třeba na otvírání nových témat, takže pustím prostě třeba tady ptakopiska, nechám na něj chvíli děti přemýšlet, co a jak, a pak si k tomu prostě na tabuli napíšeme nějaký takový ty věci, které je začnou napadat a potom si toho třeba vyvodíme, že jde o nějakou novou skupinu vejcorodých a čím se živí, liší třeba od ptáků nebo co je společného se savci a postupně si to dáváme jakoby dokupy. Takže ty pohyblivé obrázky určitě jsou pro žáky zajímavé a zase i tady v té webové aplikaci je dobré to, že si právě můžu udělat případně zase snímek bez pozadí, snímky si můžu stáhnout buď do počítače, anebo právě oni se potom přes takový doplněk propisují buď to do toho poznámkového bloku, anebo třeba i do prezentací. Je to vcelku dobře propojený, takže to spolu funguje, ale to už asi většina z vás umí. Dá se to různě sdílet, jak už tady pan Bukáček naznačoval a tady teď mi to nějakým způsobem nejde, nevím proč, prostě někde nějaký jiný. Další, co já hodně využívám, jsou potom zoomové obrázky. To jsou vlastně takové ty obrázky, kdy vlastně ho hodně můžeme přitáhnout a vidíme tam něco, co normálně jakoby třeba pod mikroskopem nejsme žákům schopni ukázat. Takže my jsme teď se šestáčky začali houby, sami jsme si udělali laborky na kvasinky, ale prostě takhle krásně štětičkovec pod našimi školními mikroskopy nejsme schopni si prohlédnout. Takže využiju ty zoomové obrázky, kdy vlastně jim to hodně až moc
může člověk přiblížit a ty děti zase získají nějakou trošičku jinou představu, že když se řekne houba, tak každý si představí tu nožičku s tím kloboučkem, buď ten hříbek nebo tu mochomurku a tohle vlastně najednou je pro ně takový jako ježiš, tohle je taky jako houba. Nebo dost často to i využívám právě při laborkách, když třeba jsme měli peří, tak samozřejmě ten brk to znají všichni, ale potom, když si to začnou, kouknou si to okem, že jo, lupou si to zkouknou pod mikroskopem a když ještě takhle na tabuli to přitáhnu, tak vlastně tadyhle už pak vidí ty háčky a začneme tam zase diskuze na tém, jako proč vlastně to musí být takhle, proč vlastně to, co umožňuje těm ptákům létat, že se tady nějak ty háčky o sebe zaháknou, že to vytvoří nějakou plochu a zase ty děti si přicházejí na to, jak to vlastně funguje ten svět nebo ta, třeba to pero. Takže k tomu třeba já využívám ten zoomový obrázek. Potom, protože ještě učím zeměpis, tak mám velmi ráda takové ty obrázky, kdy je možný vysvětlit si nějaký cyklus. Tak tadyhle třeba fotosyntéza, zase je to částečně pohyblivé, takže pro ty děti atraktivní. Postupně se tam přidávají nějaké, jakoby, že to načte, můžeme si tam přidávat prostě postupně, buď teda si to nejdřív pustíme celý, anebo nejdřív právě ty děti zkusí vymyslet, jak to asi funguje, a pak si to tady pustíme, můžeme si to zastavit, můžeme si to tam postupně přidávat, co musí být nejdřív, že třeba voda, že třeba světlo, že prostě pak vznikne nějaký přímý oxid uhličitý, když to teď úplně nefunguje, tak jak bych chtěla, a výsledkem je potom kyslík, jo, to je tím, že jsem to stopla. Pardon. Jo, takže tohle je pro ně taky zase věc, kdy jim to umožní pochopit líp nějaký buď to model, anebo právě něco, co se těžko jakoby třeba vysvětluje v té šesté třídě, když ještě nemají chemii, tak některé věci pro ně jsou těžko pochopitelné. Teďko třeba jsme se šestňáky dělali zatmění, to jsme dělali i v rámci nějaké badatelské činnosti, tak tím, že já jsem třeba vystudovaný zeměpisář, tak pro mě to zase ulehčuje mi to jakoby výuku v tom, že něco si s dětmi teoreticky vysvětlíme a oni tady pak jakoby pomocí i toho modelu, kdy pak třeba pracují i s tablety, si to tam zase nakoukají a mají možnost jakoby si i překliknout zatmění slunce, zatmění měsíce, zjistit si nějaký ten rozdíl, jaký mezi tím je. Není to jenom o mně, že já tam něco vykládám, ale že oni si právě na to přicházejí částečně sami nebo hodně sami a já tam pak jenom koriguju to, co potřebujeme, aby jsme opravdu věděli všichni a nějakým způsobem, aby to pochopili. Pardon. Takže to jsou zoomové obrázky, jinak si můžete všimnout, já většinou tím dětem tady vlastně dám, jak ukazoval Martin, že vlastně se dá z obrázku dát ten studentský přístup, tak buď to je tenhle ten odkaz, anebo třeba i přes ty QR kody, anebo ten aktivní obrázek, aby se k tomu opravdu dostali všechny ty děti. Když vám tady ukážu z praktických, jakoby jak to mám, tak třeba tady v šestce jsme teď dělali právě ty houby nebo viry, bakterie, tak mají takhle ten poznámkový blok a vlastně mají tady připravený odkaz na plíseň, mají tady odkaz na jakoby stavbu hřibu a pak tady prostě mají prezentaci, v které potom jsou ještě další nějaké jakoby poznámky z toho korintu, případně tadyhle myslím jsem měla. Jo, tadyhle na lišejník, případně zase stavba plísně. Tak, takže takhle vlastně mám ty hodiny, jakoby, že nemůžu si říct. My jsme sportovní škola, takže dost děti často jezdí na nějaké soustředění, dost často chybí, nebo i když jsou dlouhodobě nemocný, tak prostě každé dítě, když se tadyhle prostě rozklikneme, tak tady vlastně v zápiscích mají prostě a všechno si tam najde to, co potřebuje, takže potravní řetězec, buňka, viry, všechno to jsme dělali. Dokonce jsou schopní dělat třeba i laborky, nebo případně jim sem dávám i odkazy na nějaká videa, tak pokud někdo neznáte poznámkový blog, tak chvilku doporučuju. Potom, vlastně, kde všude můžeme ty obrázky využít, tak určitě vlastně všude, kde použijete jakýkoliv jiný obrázek. Když byly online hodiny, tak jsem to dávala do testů, dávala jsem to v podstatě do prezentací, na hodinách. Dost často to dělám i tak, že pošlu dopředu obrázek, děti si to nakoukají a pak vlastně na hodinu už jsou připravení a vědí,
nebo aspoň něco prostě promyšlenýho a pak tam nějakým způsobem můžeme se bavit. Další, k čemu se ráda využívám korienty, k takovému tomu procvičování, tadyhle třeba u člověka, a tadyhle, jak říkal Martin, my už předtím, a teď mi to nejde, Martine, nevíš, proč mi tam nejde? Protože otvíráš vlastně ten 3D model z již nazdíleného studentského přístupu a studenti už nemůžou generovat aha, sami studentský přístup. Tak jo, jasně, tak to se omluvám. Tak aspoň vidíte, že tak kde já jsem to měla připravený, tak nevadí, tak někde. Třeba někde se vrátit k těm vrátit prvním se kartám. Jo, spěchám moc. Tak ještě jednou omluvám se. Tadyhle třeba u toho srdce, tím, jak tady se zmiňovalo ten dvojazyčný model, tak my už ještě než vlastně tady byly ukrajinský děti, tak my máme ve škole dost často nějaké zahraniční dobrovolníky, takže jsem to už využila předtím než ukrajinštinu a opravdu to doporučuji, protože teď tam máme děvčata z Ukrajiny a jsou velmi šikovní a vlastně jsou v devítce a nedělali jakoby srdce člověka a když jsme teď na začátku roku právě opakovali cévní soustavu, tak mi tam hodně právě pomohl Korin tím, že jsme si nastavili vlastně tu dvojjazyčnou verzi, kde tady jsme zaklikli ukrajinštinu a vlastně tady hned holky věděly a mohly si to prostě proskoumávat sami, jo, že já si jsem říkala aorta, tak ono je to podobný, ale aspoň věděli, kde co je. A vlastně tohleto procvičování je, že vlastně můžeme tady mít všechny tyhle ty jakoby názvy toho modelu, ale můžeme právě to využít i potom na nějaké procvičení, takže oni si můžou takhle klikat, zjišťovat si, říkat si ty pojmy, jestli jako vědí, co to je, a případně si to mohou zakrýt úplně celé. To zase třeba využívám na nějaké poznávačky, třeba kostí svalu, kdy vlastně jim tam klikám a oni rovnou píšou aorta a tak. Takže se to dá využít právě i takhle v testu, anebo právě případně ten dvojjazyčný. No, a myslím si, že těm ukrajinským dětem to hodně pomáhá. Takže to je tohleto procvičování. Pak tady mám, byly tady zmiňovány ty QR kódy. Já s nimi docela ráda pracuju. Tadyhle mám konkrétní takovou jakoby práci teďku letošních šestáčků, kdy vlastně jsme měli celou sluneční soustavu takhle v QR kódech, které byly různě rozmístěny po třídě a na chodbě a děti byly rozděleny do skupin, kdy vlastně pracovali, každá skupina měla svůj tablet, mohli použít i svoje mobily, chodili po škole nebo po té třídě, snímali si, načítali si ten model a vlastně nesměli používat vlastně poznámky, které tam u toho jsou, nesměli použít učebnici a spíš jenom jakoby co vykoukali z těch modelů, si zapisovali a snažili se mezi sebou ty jednotlivé planety jakoby porovnávat a zapisovat si, v čem si myslí, že se liší. Takže tadyhle je ukázka jedné skupinky a tadyhle na to šly vyloženě přes to jádro, přes ty středy. Každá ta skupina to prostě pojala trošičku jinak a dělala jsem to ve dvou třídách a byly opravdu moc, moc šikovní. Takže to jsou ty QR kódy. Potom tady Martin zmiňoval i tu realitu. To jsem zatím zkoušela jenom jednou, kdy vlastně zase to byli lončtí šestáci, měli za úkol v rámci biosféry, dostali každý svůj zase skupinová práce a tadyhle děvčata měli nějaký tropický prales, kdy vlastně je to tak, že si pustíte ten obrázek a oni k tomu zkusí namluvit nějaký komentář, tak já jenom chvilinku, ono je to dlouhý, tak jestli se mi to pustí, nevím. Tak ono to zlobí, my už jsme to zkoušeli s panem Bukáčkem, tak ale předtím mi to šlo, tak nevím, tak omlouvám se, teď to teda nefunguje. Ale určitě to vyzkoušejte, je to docela, děti to bavilo, takže doporučuju. A poslední teďko takovou věc, kterou zkouším s dětmi, jsem během podzima jakoby absolvovat takovou tu kurz badatelské výuky. My s kolegyní máme rádi, když ty hodiny jsou takové prožitkové. Zkoušeli jsme to už předtím s deváťáky, kdy jsme dělali trávicí soustavu a vlastně kolegyňka přišla s takovým, někde to našla takovou, někdo si dal tu práci, že prostě vytvořil na jednotlivé, prostě je skupina dětí, jeden jsou stoličky, jeden jsou řezáky, někdo je jícen, někdo je žaludek a vlastně se posouvá toustový chleba nebo kus rohlíku a každý ten článek dělá to, co má, takže zuby koušou, sliny sliní a postupně z toho nakonec vytvoří konečný produkt a vlastně vždycky k tomu mají nějaké, jakoby, co mají dělat a vlastně co ten orgán má za úkol a samozřejmě i tam jsme právě využili obrázky z Korintu,
Tak to byl takový začátek s bádáním a po absolvování kurzu jsem se šestáky zkoušela, nebo zkoušeli jsme vlastně přijít na to, jak funguje zatmění, kdy zase byly skupinky a pracovali vždycky s učebnicí, s modelem a právě přes QR kód si načetli ten model, který jsem vám předtím ukazovala a měli vlastně za úkol si stanovit nějakou badatelskou otázku. K tomu si pak dávali nějaké hypotézy, které si právě pomocí těchto pokusů a těch informací, které si pak zjistili, jakoby zjišťovali, jestli jako jsou schopni si na tu otázku odpovědět. Někteří si to jenom zapisovali, někteří si to zakreslovali, ale musím říct, že v celku to pochopili a myslím si, že jakoby je to bavilo, nejen je tedy. Takže to jsou takové pokusy, kdy vlastně ten Korin jsme využili i v rámci toho bádání. Takže to jsou takové nějaké moje zkušenosti s Korintem. Kdybyste někdo chtěl na něco ještě zeptat, může. Nechci tady říkat, že dělám všechno dobře a tak, ale spíš jenom o tom, je to o tom, že vlastně, když si tu aplikaci nakoukáte, zjistíte, že to je prostě galerie obrázků, které vlastně máte pohromadě a dá se s nima dělat v podstatě cokoliv, co člověka napadne.